Dobrý den, já vás tady vítám na mé přednášce. Jsem rád, že se můžu účastnit konference OpenAlt a představit vám projekt VE Framework. Prvně možná stručně na začátek o tom, kdo jsem a proč vůbec jako jsem se pustil do takovéhle sféry. Tak můj příběh, co se týká programování elektroniky a tak začíná už v dětství. Postupně jsem procházel jak přes analogovou elektroniku, digitální elektroniku, což mě postupně přivedlo k programování, který tam bylo nevyhnutelnou součástí v podstatě čehokoliv, co jsem řešil. Postupně mě napadlo, že bych si mohl sestrojit takový jako zajímavý přístroj, a to konkrétně rentgen, což jsem dělal na maturitu. I když mě to bylo hodně vymlouváno, tak jsem se rozhodl pustit do relativně nelehkého projektu, který postupně gradoval a v, myslím, 23 letech jsem založil firmu, abychom to posunuli směrem ke komerčnímu řešení. A po zhruba 5 letech už jsme dodávali vlastní vyvinutý rentgeny primárně automotive firmám, jako třeba Continental, TE Connectivity, AVX, Keykert a další. Jedna z těch takových komplikovanějších zakázek byla o automatizovaném rentgenu pro kontrolu v podstatě 100% výroby. A protože to nebyl produkt, který by šlo jednoduše klasifikovat, tak jsme narazili na tu situaci, že potřebujeme sdílet data napříč kvalitářema v té firmě. A to bylo v roce 2007, takže už jako 2 roky poté, co rezonovala společností iniciativa průmyslu 4.0. A ty firmy vůbec v tu chvíli vlastně nechápaly, jaké jsou možnosti využití těch dat. Takže my jsme si tam připadali jak mimozemšťané, když jsme chtěli, aby ty data byly sdílené napříč kvalitářem a napříč i fabrikama ve světě. A v podstatě ta fabrika nevěděla, jak to udělat. Takže my jsme tam navrhli nějaké první řešení a začali jsme se i ve firmě víc zabývat tím, vlastně, jak uchopit tu digitalizaci prakticky. A poté, co jsem... Ano? Já se zatím zeptám, kdo z vás je programátor? OK. Tak minimálně, že se zajímáte o programování, nebo byste ho chtěli dělat, prostě duší, takže... Téměř všichni a v určitých stádiích předpokládám vývoje, takže to je dobré. A studenti versus nestudenti, teďka jenom, ať vím, studenti a tam, to jsme se pobavili a tam pánové vzadu, vy ještě studujete nebo už pracujete? OK. Ať vím tak zhruba tu skladbu toho publika. Ještě chvilku počkáme, ať to nemusím opakovat, ale... Můžu pokračovat? Jo. Takže v roce 2019 jsem se rozhodl z firmy odejít, protože mě víc a víc začalo zajímat téma digitalizace a postupně jsem přešel v podstatě do role konzultanta. Vybral jsem si jednu fabriku, se kterou jsme už nějakým stavem spolupracovali. Jednalo se o Brano Group, což je v podstatě 10 fabrik jenom po České republice s obrovskou centrálou v Hradci nad Moravicí, plus jsme měli fabriku v Číně, plánovali jsme další v Brazílii, takže dostatečně jako široký environment na to, aby se tam dali zkoušet ty myšlenky, jak vlastně efektivně firmu digitalizovat. Jeden z takových podstatných problémů u digitalizace napříč jakýmkoliv oborem je, že jede často 24/7, jo, nebo jede třeba 24/5. Jo. To znamená, třeba v tom Brano Group jsme měli 2 500 zaměstnanců, kteří byli absolutně jakoby závislí na chodu toho systému, jo. Plus jejich odběratele i vlastně jejich dodavatele. A digitalizace v tom jako reálném hledisku znamená hrábnout v podstatě do všech procesů. Takže potřebujete najít nějakou cestu, jak limitovat v podstatě škody, tedy nějaké případné zastavení té produkce, ale provést opravdu tu digitalizaci od toho základu, jo, kde se bavíme například o tom, že většina fabrik nemá správně generovaný unikátní ID. Jo. Mají 80 různých systémů a každý v podstatě si generuje nějaký vlastní IDčka, ale ve chvíli, kdy chcete implementovat myšlenky z oblasti Industry 4.0, tak zjistíte, že potřebujete udělat nějakou unifikovanou vrstvu, kde ty data budou společně a najednou ty unikátní identifikátory nutně potřebujete. Takže, ano. Vlastně digitalizace. Digitalizace. Samozřejmě je to takový jako rozplizlý pojem, ale tak, jak já ji vnímám, je v podstatě správný přístup k datům a využívání dat a jejich sdílení k získávání informací a agregace znalostí z těch informací, které pak aplikuju do praxe, aby se mě zlepšilo to, co dělám, nebo zjednodušilo.
Takže takhle bych obecně to zkusil pojmenovat. Doufám, že jsem odpověděl. Tak, já se přesunu na další slide, který, nevím, jestli znáte pojem hype cycle. Slyšeli jste někde hype cycle? Jo. Je to v podstatě taková obecná teorie, se kterou přišla firma Gartner. Tohle je jenom nějaká ukázka vlastně vývoje třeba televizních systémů. A v podstatě to říká, že jakákoliv technologie, a dneska už to platí v podstatě i na obecný principy, prochází hype cyklem své adopce. Takže ze začátku, když v podstatě ta technologie přijde, tak najednou se toho chopí různí entuziasti, založí různé firmy, projekty a je obrovitánské množství různorodých aktivit vlastně pro využití dané technologie. Tam se dosáhne takzvaného toho píku inflated expectations, kdy v podstatě vidíme na trhu, jako co všechno je možný. Ale zároveň si lidi začnou uvědomovat, že v takhle roztříštěném prostředí to určitě nepůjde. Takže začne docházet k nějaké konsolidaci, která je způsobena i tím, že třeba některé týmy nezvládnou přerůst vlastně do nějakého dalšího stádia vývoje jejich společnosti nebo projektu a v podstatě dojde k nějakému takovému přirozenému zhroucení. Jo, o něčem podobným v podstatě mluví třeba teorie pana profesora Miroslava Bárty, který je jeden z našich nejvýznamnějších vlastně vědců, konkrétně egyptolog, ale zabývá se obecným studiem společností. A definoval 7 zákonů vzniku a pádu civilizace. A v podstatě hype cycle je nebo vyjádření grafický jeho teorie, nebo jednoho z těch zákonů, který se jmenuje Heraklitův zákon. Tedy to, co nás vyvedlo na vrchol, nás vlastně nakonec začne zahubovat, protože ta komplexita systému už je neudržitelná a dojde v podstatě k nějakému resetu pro třídění toho prostředí a stabilizace na nějaké menší komplexitě, kde vznikne společenský konsenzus, nějaká společenská smlouva, na které pak může nastartovat ten další cyklus. Tady to vidíme, že v podstatě se protřídí ty technologie a pak v ne takovým píku, ale dojde opravdu k jejich reálné adopci. Jo, můžeme to vidět fakt napříč v podstatě všema technologiema, které přišly třeba teďka v těch posledních 30 letech v té oblasti IT. Jo, unikátním příkladem je například příchod WordPressu. Jo, když si vezmete, tak po České republice byly stovky firm a každá z nich měla nějaký svůj framework na tvorbu webových stránek. A když jste byl webař, takový nezávislý, a běhal jste mezi různýma firmama, tak v podstatě kam jste přišel, jste se musel naučit novej nějaký framework, na který měli tu stránku napsanou, abyste tam posunuli tlačítka. Jo, pak přišla ta konsolidace, protože tohle se ukázalo jako neudržitelný, protože těch webařů třeba nebyl dostatek, a došlo k vytvoření nějakého společného jádra, které zjednodušilo tu adopci a posunulo nás vlastně do stavu, kdy 50% webů pořád běží na WordPressu. Takže to je taková jakoby praktická ukázka toho, jak vlastně probíhá třeba ten hype cycle v oblasti těch webových stránek. Proč jsem to zařadil tady do toho cyklu, nebo do přednášky o digitalizaci, tak je to kvůli tomu, že toto stejný teďka dochází vlastně v oblasti digitalizace. Jo, máme tady hromadu teďka firm, které vznikají, píšou si nějaké vlastní frameworky a prodávají to konkrétním firmám, aby je kompletně zdigitalizovali. To prostředí je tak neuvěřitelně nesourodý, jo, i když se třeba opírají o některé základní technologie, že v podstatě, když přijdete do firmy, tak kdybyste se to učili od začátku, protože musíte pochopit ty nástroje, pročíst si dokumentaci, zjistit, jaký mají licenční podmínky, než vůbec něco začnete tam upravovat. Takže už před, dejme tomu, 2 lety, kdy jsem jako začal aktivně řešit tu digitalizaci v tom Rano Group, tak jsem si uvědomil, že v podstatě teď jsme jako na tom píku a je potřeba, abychom se zamysleli, co z toho je opravdu jako klíčový, takový to core pro tu obecnou digitalizaci, a to zastabilizovali a vytvořili nějaký obecný framework, který to bude uchopovat a nebude mít komerční zaměření. Protože jsou zajímavé platformy, které určitě přežijou dlouhodobě a budou pokrývat tu silně komerční část. Nicméně digitalizace v dnešní době, tedy myslím ty datové výměny, jsou potřeba od jednotlivce, který si doma chce udělat nějaký home uložiště, který má kombinovaný třeba s ovládáním smart homeu, a stejně tak třeba malá čokoládovna, kamarád má čokoládovnu, a tam mají neuvěřitelnou variabilitu výroby, protože jsou malí a potřebují efektivně využít tu linku. Takže pořád střídají typy výrobků. Mají sklad, mají e-shop, berou boby třeba z Tanzánie, takže mají i v podstatě globální dodavatele a potřebují už tu úroveň
digitalizace, nebo minimálně ty nástroje, které byly srovnatelné s tím, co jsme potřebovali v Brano Group, který mělo 11 fabrik i s tou čínskou a 2500 zaměstnanců. Ale oni si to nemůžou dovolit. Jo. A to je problém, si myslím, nejenom jako té dané továrny, ale to je problém nás všech, protože jako zrovna Česká republika stojí na průmyslu a na něm navázaných službách. Jo. Takže když vidíme, že ty fabriky absolutně nezvládají tu digitalizaci a jenom pár nějakých vybraných, jako Škodovka, mají třeba správně udělané už určité modely digitalizace a bavíme se třeba jenom o Škodovce Lisovně, takže ani ta Škodovka to nemá plošně, jak to pak můžou zvládat ti malí živnostníci nebo malí firmy. Jo. Tam jsem si uvědomil, že jim nutně musíme pomoct, protože jinak jako nějaká digitalizace státní správy nás nezachrání. Jo. Ta bude financovaná z toho, jestli ty firmy přežijou. A to, jestli to zvládneme, tak je o tom teďka najít ten společenskou smlouvu, ten konsenzus, co může být to společné jádro, který dodáme zadarmo všem, aby se mohli digitalizovat. Když jsem procházel obecně myšlenky Industry 4.0, tak jedna z největších jako myšlenek, která mě tam zaujala, tak je Unified Namespace. Jo, spousta lidí, kteří dělají software, tak to tak jako přirozeně už poslední roky dělali ve formě microservices, který si povídají přes nějaký společný unifikovaný protokol. Ale v podstatě třeba v úrovni orchestrace informačních systémů nebo nějakých těch větších celků v těch fabrikách, tak vůbec nemají ponětí jakoby o tomto stylu architektury. Jo. Většinou ten systém, jak spojují ty jednotlivé informační systémy nebo ty stavební prvky v té své fabrice, tak je v podstatě pyramidové schéma. Takže kde hlava je ERPčko, jo, do kterého se posledních 10 let snažili narvat vlastně veškerý řízení, i řízení třeba production levelu nebo řízení skladů, který v podstatě patří do separátních systémů. Ale ta integrace jim vždycky přišla tak složitá, že jako nevěděli, jak to udělat, tak radši poptali dodavatele ERPčka, jestli jim to umí doplácnout do ERP. Jo. Ale to bohužel není správný směr, protože jakmile chcete vyměnit třeba jenom ten warehouse management, takže řízení skladů, tak musíte hrávnout do toho samotného ERPčka. Jo. Pokud je to naintegrovaný napřímo s nějakýma konkrétníma článkama, tak po jakékoliv aktualizaci byste měli správně udělat kompletní testování. Takže ve chvíli, kdy už potom máte třeba robota, který musí komunikovat s PLCčkem, ale potřebujete ho mít i v ERPčku, protože plánujete třeba údržbu, takže potřebujete umět naplánovat automatizovaně, kdo ho kdy zeservisuje a jestli to nezastaví výrobu, tak najednou zjistíte, že takový jako robot z toho production fieldu komunikuje s několika systémy. A nemůžete udělat propojení ke všem, protože změníte robota a zase musíte aktualizovat spojení ve všem. Proto přichází v podstatě nějaká unifikovaná forma dat, která i třeba za cenu většího prostoru, který potřebujete na to uložení těch dat, tak vám přináší absolutní svobodu a flexibilitu při výměně a údržbě těch jednotlivých systémů. A ty, které jsou tady, tak je v podstatě to jenom výčet několika systémů. S tím, že i na některé technologie, jako třeba tam mám ty databáze nebo blockchain, můžete pohlížet na samostatnou technologii, která vám poskytuje interface někam ven, ale zároveň ji můžete využít pro realizaci třeba toho Unified Namespaceu, protože v podstatě je to prostor, kde mám uložený data v nějakým, dejme tomu, obecným systému typu třeba databáze nebo ten blockchain nebo IoT protokol a cokoliv si na ně může šáhnout. A druhou takovou klíčovou myšlenkou z Industry 4.0 jsou takzvaná digitální dvojčata. Slyšeli jste už pojem digitální dvojče? Ne. A objektově orientovaný programování? OK. Tak v podstatě tohle bylo vymyšlené pro neprogramátory, aby pochopili, co je to objektově orientovaný programování. Jo. Já jsem to lidem třeba vysvětloval na tom, že si můžou, je to v podstatě umění abstrakce, umění vytvoření obecných modelů, který vidíme v tom fyzickém světě, tak, abychom s nimi byli schopni pracovat v tom virtuálním světě a používat je pro simulace. Takže ve vztahu k objektově orientovanému programování řeknu si, že mám nějaký objekt židle, nebo že chci vytvořit digitální dvojče židle. Tak si potřebuji popsat nějaký základní obecný typ toho digitálního dvojčete, protože můžu mít židli tady v
té konferenční místnosti, ale můžu mít i kancelářskou židli. Jo, je jich spousta typů, takže si nadefinuju nějaký obecný typ, který má nějaké vlastnosti, má nějaké funkce a má nějaké vazby na ten ekosystém, ve kterým se vyskytuje. Takže v podstatě pro programátory to říká, napíšu si třídu. Jo. A tu pak používám, naloaduju datama z toho reálného prostředí anebo ze simulovaného prostředí. Díky tomu si pak můžu testovat třeba, jestli změna nějakého jednoho prvku v té fabrice ovlivní ty další. Jo. Hodně lidí v tom hledá takový jako magic. Někteří si v tom představují i třeba jenom 3D model a myslí si, že digitální dvojče je vlastně 3D model toho předmětu. Ale ten 3D model může být jenom jedním z těch parametrů, který to digitální dvojče má. Jo. Protože vás třeba ve většině případů nezajímá a jde vám spíš o to, jestli ta židle je stabilní nebo jestli je rozbitá. Jo. Tak, aby se dalo vyměňovat vlastně, nebo aby se dali vyměňovat ty informace přes tu unifikovanou vrstvu, tak potřebuji použít nějaký základní modely propojení. Dneska se často používají databáze na to. A v podstatě si můžete představit, že nastartuju obecnou databázi, ve které jsou v podstatě záznamy úplně všeho. Na to si pak může šáhnout jakýkoliv informační systém. Tohle to je taková běžná struktura, kterou třeba v těch firmách se snaží aspoň mít, že mají nějakou separé databázi, která je nezávislá na tom ERP a v ní se nějak schází data a ty pak protřídí pomocí třeba SQL skriptů a rozdělí je ještě do dalších tabulek. Nicméně dneska už máme technologie, jako je blockchain anebo IoT protocols, který si myslím, že tu úlohu toho unified namespaceu plní mnohem lépe. U IoT protokolů je to primárně kvůli tomu, že většinou fungují na principu publisher-subscriber a u blockchainu jsou to zase výhody té nezměnitelnosti těch dat. Vysvětlím postupně oboje. Setkali jste se s pojmem publisher-subscriber? Jo? Tak vidím, že většina spíš asi ne. Je to neuvěřitelně jednoduchý. Funguje to v podstatě tak, že máte jednoho generátora informací, pak máte nějaký broker, nějaký server, můžete si to představit jako třeba nakladatelství, který má registrované odběratele. A ve chvíli, kdy je vygenerovaná zpráva, tak ten broker, ten vydavatel, zajistí, že se ta informace dostane ke všem, kteří si požádali o ten subscription. A to i třeba v případě, že by nebyli online. Jo? Takže až se připojí, tak dostanou tu zprávu, která byla třeba jako poslední. Což je výhoda zase kvůli tomu, že pak nemusím propojovat napřímo ty informace nebo ty informační systémy nebo ty entity konkrétně třeba s tím robotem, který zavolá potřebu údržbu, ale jakmile on vygeneruje do toho unified namespaceu informaci o tom, že potřebuje údržbu, tak se to pošle automatizovaně třeba do 5 systémů, který si požádali o obdržení této zprávy. Takže mě to šetří ohromnou spoustu vlastně spojů, který bych jinak musel programovat a testovat. Co se týká API, tak ty jsem dal schválně až dolů, protože někdy je nevyhnutelný prostě udělat konkrétní propojení. Jo. To je zase takový to, že ne všechno můžu udělat dokonale. Jo. To bylo krásně řečený hnedka na začátku konference na přednášce o agilním vývoji, doporučuji to zhlédnout, protože tam bylo řečený přesně tohle. Jako musíte umět najít level toho, jak budete hluboko, protože všechno nestihnete hned a musíte zajistit chod té fabriky. Takže například půlku věcí můžete už převést třeba na ten unified namespace, ale zjistíte, že u pár systémů to není možný a necháte je propojený jenom konkrétně přes API, protože to uděláte za den. A kdybyste je třeba přepojovali do toho unified namespaceu, tak už to chcete udělat pořádněji a zabralo by to mnohem víc času. Takže i proto jsem tam ty APIčka zmínil, protože vždy je potřeba najít ten rozumný kompromis, aby ten biznis mohl pokračovat. Co jsem zjistil, takže spousta aplikací, hlavně jako v tom průmyslu, jo, a týká se to i governmentu, tak je proprietárních a tím pádem jako si nastavují sami ty standardy, jak budou komunikovat, jak se budou tvářit ty datové typy a tak dále. A to způsobuje opět obrovskou roztříštěnost toho prostředí. Přitom, když jsem se podíval ať už na úroveň výrobních linek nebo na úroveň té obecné orchestrace systému, tak jsem zjistil, že víc jak 50%, možná i víc jak 60% je stejného. Jo, vždycky potřebujete komunikovat nějakou databází s file systémem, s pár IoT protokolama,
a tak dále. Je tam nějakých pár základních prostě stavebních kamenů, který v podstatě bude mít dřív nebo později úplně každá aplikace. Takže moje otázka zněla, proč jako psát pořád to stejné dokola a ještě vlastně nesourodě. Jo, když se můžeme dohodnout, říct si, tohle to je 50% nějakého sdíleného jádra a ten zbytek budeme považovat za to know-how a tím si nastartujeme další ekonomický cyklus. Jo. Úplně stejná situace vlastně jak s tím WordPressem. Je teda problém, že ty firmy by musely trošku zamáčknout svý ego a říct, budeme spolupracovat a otevřeme se, což se zatím dneska neděje, protože se bojí i, že jim to ohrozí ten biznis. Ale když se podíváte na téma digitalizace, tak v podstatě 80% firem na digitalizaci ještě pořádně nesáhlo. Těch 20% má nějaký izolovaný ostrůvky, typu připojili jsme vstřikolis, který nám říká, co jsme vyrobili, ale to není ta skutečná digitalizace. Takže i když se podíváme jenom na tu implementaci, když už ten nástroj budeme mít, tak nám to potrvá roky. Takže nikdo o biznis fakt nepřijde. Jenom to stihneme. Tam byl nějaký dotaz? Sorry, to je statistická vizika nějaká globální či česká? Aha. Tohle, jo. Děkuju za dotaz, zopakuju to ještě na kameru, jestli ty údaje o těch 80% nedigitalizovaných firm je na úrovni Česka, anebo je to globální. Tyhle ty informace mám od Elektrotechnické asociace České republiky, se kterou spolupracujeme a která se dlouhodobě věnuje digitalizaci. Teď budou mít zveřejněný nový data, tyhle ty vycházely z minulého roku. Ještě bych tam doplnil, že podle jejich průzkumu zhruba 30% aspoň ví těch firm, že jim ta digitalizace něco v nějaké oblasti přinese. Jo, nechápou třeba ten celek, ale aspoň už vidí ty konkrétní jakoby, příklady, tady nám to uspoří 30%, já nevím, času nebo 10% chybovosti a tak dále. Takže situaci ve světě nevím, ale myslím si, že Česká republika je jako hodně IT vyspělá země a i tak tu máme situaci, jako kterou jsem právě popsal. Takže já se ještě napiju. Vrhneme se na tu víc praktickou část. Když jsem byl v tom branu, tak jeden z prvních, jakoby úplně, co mě bodlo do očí, tak byla nesourodost výrobních technologií. Že pokud chcete plánovat efektivně, tak potřebujete mít ty data z těch výrobních linek. A když se podíváte napříč českým průmyslem, nevím, jak je to v zahraničí, ale minimálně u nás tato nemoc je, tak tam máte tři PLC programátory, což jsou vlastně původně elektrikáři většinou, a každý z nich si tam píše nějaké množství svých linek. Jo, většinou nespolupracujou, ten, kdo napsal nějaký software, tak nechce sahat do toho softwaru tomu druhému. Takže jako nějaká kompatibilita driverů tam není na pořadu dne. Navíc ty linky vznikaly postupně v čase. Ale v automotive máte velmi dlouhý běh těch projektů. Tam základní projekt se bavíte o 10-12 letech a pak ještě 5 let třeba vyrábíte náhradní díly. Takže se běžně setkáte ve výrobě s linkama, který mají třeba 15 let a nějaký prehistorický PLCčko. Nebo třeba nemají PLCčko nějaký vůbec. Jo. Ale vy ty data nutně potřebujete, jinak vám nebude fungovat digitalizace skladu. Takže jsem přemýšlel, jak udělat efektivní společný jádro pro ty linky, tak aby jsme byli schopni na tom tvořit nové výrobní linky, tak i částečně vlastně se propojit s těma už existujícíma, aniž bychom museli přepisovat celý software v těch linkách. To byl první projekt typu framework, který jsem začal psát. Jmenuje se PL Framework. Zatím ještě není open source, protože mě tam chybí hromada věcí v dokumentaci a tak. Chtěl bych to převést na .NET 6, takže jsem to zatím nechal ještě v privátním repu. Ale mělo by to být součástí také VE frameworku a buď to tam postupně jakoby přepíšem, nebo se to tam přidá jako celek. V podstatě šlo o to zkombinovat několik základních principů a zároveň technologií. A ty zkombinovat do balíku, který si spustím na nějakým centrálním počítači té linky, plus k němu budu mít to PLCčko, které mě řeší zase tu real-timeovou odezvu, tak abych se mohl spolehnout, že můžu vysunovat, zasunovat pneumatický válce, který můžou někoho zranit. Takže tam byl i ten apel vlastně na tu bezpečnost. A zároveň, aby to umělo uchopit v podstatě všechny typy linek a technologií, které jsme v tom průmyslu potřebovali vyřešit. Což já přeskočím tady na to, což nebylo úplně jednoduché, protože máte třeba linku v podstatě nebo výrobní technologii, která vám vysype finální kus pro nějakou další výrobu, ale je to jenom jedna stanice. A pak máte linky, které mají více stanic.
A ty buď můžou být spojený paletkama, kde vám ten produkt projíždí, anebo si ho lidi ještě předávají. Jo. PL Framework v podstatě umožňoval udělat to jádro na jakýkoliv z těchto typů linek. Takže už jsme měli vlastně vyřešenou tu obecnou vrstvu, která poběží na každé lince nebo technologii a bude nám poskytovat data dál. Tady jsou jenom nějaké ukázky, nebudu zabíhat do detailu, případně detailnější video o PL Frameworku a co umí je na mém YouTube kanálu. A tohle je třeba ukázka potom, kam jsme to až dostali, protože jedna vlastně z myšlenek tam byla i rozsekat jim ty výrobní linky na unifikované stanice, kde v podstatě takových 60% těch základních věcí bylo vždycky stejný, takže když nám dorazil potom takovejhle modul, tak jsme byli schopni do toho nahrát software a už okamžitě si hýbat všema základníma prvkama. Takže pak jsme linku dokázali postavit. Od té doby, co nám dovezli holý železo, tak za týden stála na place a začala vyrábět zámky, tehdy myslím pro Teslu. Jo. Ale předtím se psala linka třeba půl roku. Jo. Takže jako najednou z půl roku byl fakt týden, kdy to tam stálo a fungovalo to. Jo. To byl výsledek vlastně toho PL frameworku a díky té modularitě i vlastně ta budoucí udržitelnost. Když najednou se utne nějaký projekt v tom automotiv, ale víte, že jako spousta těch procesů je jako obecných, jo, něco lisuju, nahřívám, značkuju a tak, a mám to rozsekaný na stanice, tak je můžu kdykoliv rozpojit jak v podstatě korálky a vložit si tam další. Takže hnedka první efekt byl ten, že firma nějaká poptala podobný výrobek a oni díky tomu věděli, že doplní jenom dvě nebo tři stanice a mají vlastně možnost vyrábět na jedné výrobní lince dva produkty pro dva zákazníky. Jo. Takže ušetřili v podstatě jako celou druhou výrobní linku a to se bavíme i o tom místě, kam ji potřebují dát, kde zase byla výhoda, že jsme byli schopni dělat i rožky, takže když tam byl sloup a předtím prostě by tam linku nemohli postavit, tak najednou si ji tam vytočili a byli schopni nacpat mnohonásobně víc linek vlastně na stejnou plochu, což dneska v té energetické krizi jako je velký rozdíl, jestli máte už druhou halu, kde vám stojí třeba jenom čtyři linky, anebo jste schopni je namačkat teda do jednoho prostoru a ušetřit vytápění celé haly. Jo? To jsou ty praktické efekty. Když jsem viděl, že tohleto, jako ten princip funguje, ta obecná architektura, tak říkám, teď potřebujeme něco pro tu orchestraci těch dat. Tam jsem narazil na takový jako ten problém s tím, že už existuje hodně těch firm, které cpou to svý komerční řešení a bavíme se, že ta orchestrační platforma stojí třeba 40 000 dolarů na rok pro tu firmu. Jo. Což jsou obrovitánský peníze a víte, že to budete mít třeba 25 let. V tu chvíli se vám vyplatí uvažovat o tom, jestli vlastně si napíšete nějaký vlastní jádro, anebo budete využívat nějakou aplikaci třetí strany od nějaké cizí firmy, kde nemáte zdrojový kód a vůbec nevíte vlastně, jako jestli budete schopni si to nechat od nich udržovat, jestli budou mít čas a případně za kolik. Jo. A na tom nemůžete stavět propojení fabriky, která v případě Brana existuje už 160 let, tedy dílek Československo. Jo. Když jsem plánoval vlastně, jak tohleto udělat, tak jsem potřeboval uvažovat o horizontech 25 nebo třeba 50 let, kdy ta fabrika by měla existovat, ať už bude vyrábět cokoliv. A to mě postupně vedlo vlastně k myšlence napsat VE Framework, který nemohl jsem napsat zevnitř té struktury, protože ty některé tlaky z té komerční sféry tam byly na můj vkus jako moc velké, tak jsem se rozhodl díky tomu, že jsem měl nějaký úspory a jsem trochu pankáč, tak jsem si řekl, půjdu na vlastní jako nohu jenom jako open source vývojář a dělám to už roka tři čtvrtě a celkem mě to baví. Takže doufám, že to budu dělat ještě dlouho. O čem teda je ten VE Framework? Postupně se to rozvinulo na platformu v podstatě obecné digitalizace, protože můj tatínek mě pořád prosil, hele, zapoj mě tam sdílený disk, já si chci pouštět obrázky a sdílet babičce nějaký fotky a takovýhle věci. A v podstatě stejný princip, jako jsme řešili v té malé čokoládovně nebo třeba v tom obrovském Branu. Říkám, to se dotýká v podstatě všech. Jo, to je jak silnice. Jo, i to včera vlastně zaznělo krásně na té konferenci ze strany Česko Digital, že vlastně to je trochu, ta obecná digitalizace je projekt jak silnice. Pokud tady chci v Česku podnikat, tak se stát domluvil, jak budou vypadat silnice a postavili se silnice. Když ponecháme tu konkrétní implementaci, tempo a tak, tak ta myšlenka je správná. Pokud dneska chci žít v Česku, chci tady podnikat nebo cokoliv tvořit nebo se vzdělávat, tak se neobejdu bez základních digitálních nástrojů. Tedy je to celospolečenský problém. Nevím, jestli znáte jméno Elinor Ostrom, ale asi ne. Je to výherkyně Nobelovy ceny za ekonomii z roku 2019
a navrhla teorii governing of commons, tedy jakoby řízení sdíleného. Jo, ta myšlenka spočívá v tom, že pokud máte sdílené zdroje v nějaké komunitě, tak postupně dochází k jejich nadužívání a to vede k tragédii a zhroucení toho systému. To jsou závěry ekonomických teorií předtím, než ona navrhla nějakých 8 základních principů, který vedou k tomu, že ten zdroj se nenadužívá a že je ten systém dlouhodobě udržitelný. Pro hodně lidí je to abstraktní, ale dá se to vztáhnout fakt na ty programátory. Jo. Já už mám za sebou burnout, těžký. Jo. A mám spoustu kámošů, kteří ho zažili taky, protože v těch fabrikách jeli třeba za 5 lidí. Jo. A to je nadužívání toho systému. Nás je omezený množství programátorů. My se potřebujeme šetřit a vzhledem k tomu, že programování, když to vypadá jako, že nic neděláme, že jenom ťukáme do počítače, tak je neuvěřitelně jako myšlenko nebo vnitřně vyčerpávající. A tohle to nemůžeme dovolit, aby se takhle zacházelo se sdíleným zdrojem, který podle jako zahraničí je jeden z nejlepších na světě. Máme opravdu jeden z nejlepších programátorů na světě a chováme se k ním takto, protože velké společnosti jsou greedy, jsou, jak se to říká, chamtiví. Jo. A to vede v podstatě k jedinému bodu, který můžeme udělat, a to je konsolidace prostředí. Pokud tady máme stále větší počet chybějících odborníků, minulý rok na Svazu průmyslu a dopravy na jejich výroční konferenci to bylo 14 000 lidí. Letos už jsem slyšel číslo 20 000 lidí. A jestli to chceme jako příští rok se bavit o tom, že jich bude 25 000 lidí, nemluvě o tom, kdyby jich aspoň těch 5 000 měli, tak jim řeknou, že jim chybí 60 000 lidí, tak takhle se nikam neposuneme. Tedy jediné, co může nastat, abychom udrželi ten běh té digitalizace, tak říct si, tohle je základní platforma, možná není tak super dokonalá jako nějaký super komerční, proto jim dáme tam ten prostor té otevřené soutěže, ale budeme mít aspoň ten základ, který vím, že od zítřka, když to přeženou, se může učit na univerzitách, může se učit na úřadech práce a můžeme zapojit komunitní programátory, nemluvě o firmách, které si dneska interně píšou informační systémy jenom pro vlastní potřebu a přitom jejich business model je úplně na něčem jiným. Takže můžou poskytnout ty vývojáře, aby se vytvořilo jednoduchý společný jádro, který nám pokryje ty základní myšlenky digitalizace. To nám potom vytvoří nový ekonomický cyklus, kde v podstatě data jsou hlavní komoditou. Jo, dneska ještě lidi si těžko představují vlastně, jak já ty data zmonetizuju. Ale dám vám příklad třeba na tom, na jedné z myšlence, jak bych chtěl rozvinout VE framework. Jo. Vemte si, čeština, jeden z nejsložitějších, nejkomplikovanějších jazyků na světě. Jo, podle nějakých amerických vědců je třetí nejsložitější jazyk. Což je unikátní pro učení AI. My nemáme ten jazyk úplně jako zpěvnej, tak třeba jako čínština, takže spíš záleží na skladbě věty a volbě slov, jak vyjádřím emoci. Pro jednu věc mám většinou v češtině třeba 10 významů nebo 10 slovíček a podle toho, který vyberu a kam ho umístím, tak vyjadřuju emoci vůči tomu předmětu. Jo. A teď si představte, že my ten repozitář, třeba s tím VE frameworkem, nebo klidně můžeme začít úplně od nuly, jakoby novej projekt, aby to bylo úplně nezávislý, tak napíšeme v češtině. Češi rádi do všeho kecaj, takže v těch komentářích se povede neuvěřitelná diskuze, nákresy, schémata, konkrétní implementace o tom, jak vlastně myslí čeští programátoři. Představte si, čím víc se nás do toho zapojí, tak tím větší databázy znalostí a myšlení, i včetně té emoční roviny, budeme mít v tom repozitáři. Víte, jak se na tom smysne GitHub Copilot, jo, který se učí z repozitářů vlastně, jak programovat. Nevím, jestli už jste někdo zkusili GitHub Copilota. Zkusili jste? Ne. Podle mě je to jako velmi zajímavý koncept. A my jako třeba český národ můžeme v podstatě takhle si vytvořit obrovitánský balík dat, který bude mít logické návaznosti díky těm implementacím v průmyslu nebo na městských úřadech nebo i třeba té osobní implementaci někde v baráku. Budeme mít konkrétní spojitosti, podle kterých se ta AI může naučit, jak vlastně nám pomáhat spravovat ten systém do budoucna. A najednou máme na nějaký ten obecný model toho AI Jary Cimrmana, kterýho si můžu vzít jako sparring partnera pro programování. Jo. Nebo může řešit třeba obecné otázky, jakoby, jak lidi to mají naimplementovat a už nebudou potřebovat tolik ty programátory. My se můžeme mnohem více věnovat vlastně tomu, co je v tom pozadí, protože ty obecné otázky už bude schopná zodpovědět AI. Jo. Tohle pak můžeme nabízet jako službu i do zahraničí. A najednou máme nějakou přidanou hodnotu vlastně z těch dat. VE framework byl v podstatě modelem, jak to
jak to vyzkoušet? Jak vyzkoušet vůbec vybrat nějaký základní technologie po vzoru toho PL frameworku, které jsou nutné při implementaci v tom průmyslu, zároveň zjednodušují třeba některé koncepty architektury, které jsme tam doteďka měli. Nemohl jsem tam obsáhnout všechno, a když se podíváte na konkrétní implementaci kódu, tak to bylo vždycky něco za něco. Tím, že řeším i jako business development a nějaký rozvoj ohledně vzdělávání a tak, tak nemůžu prostě sedět a mít úplně dokonalou implementaci všech těch jednotlivých částí. Takže abych byl schopný vůbec simulovat ty možnosti takového prostředí, tak je tam určitě na čem ještě pracovat. Jo. I proto třeba hledám kontributory, kteří se chtějí na něčem takovým podílet a minimálně se naučit ty principy, které jsem tam zapsal. Jedna z podstatných věcí je tam blockchain. Jo, já nebudu úplně se rozpovídávat o blockchainu, protože tato přednáška o tom není, ale když se na něj díváte jako technologii, ne jako ten kryptosvět, jo, který prochází teď ještě něčím větším, než je ten peak těch inflated expectations, tak blockchain je úletová technologie. Jo, to například vám to řeší identity. Jo, jeden z největších jakoby, problémů, který ve fabrice máte, je jestli třeba robot pouští program, který mu schválil kvality, teda procesní inženýr. Jo. A tohle to si musí umět ověřit nezávisle ten robot. To, když chcete naprogramovat v tom prostředí toho průmyslu, tak stejně dospějete k tomu, že si píšete v podstatě implementaci blockchainu, ale třeba v databázi. Jo. Protože pro reklamační řízení musíte mít jednoznačný, že ty data nebyly změněny. Jak to chcete prokázat jinak, než že nad nimi nějak spočítáte hash a vlastně zapracujete to do struktury, na které zase budou navazovat další záznamy. A máme princip blockchainu. Jo, takže proč nevyužít ten blockchain jako takovej, když už dneska existují nejenom ty public blockchainy, které jsou spíš pro takovýto komunitní programování, vzdělávání, ale existují i blockchainy třeba Hyperledger od IBM, který opravdu v podobě třeba od elektrotechnické asociace, která na to má speciální firmu, má už i ISO certifikáty. Takže víte, že to můžete opravdu nasadit do toho reálného průmyslu. On se ten čas krátí, takže já ještě možná zmíním jeden důležitý point, a to je C#. Já když jsem se díval tak jako napříč prostředím i třeba těch veřejných blockchainů, i v podstatě těch private blockchainů, tak implement nějaký framework, který bych mohl použít a psát na něm vlastně aplikace, anebo si ho rovnou pustit a jenom se dotazovat a píček na informace, tak bylo žalostně málo. Jo, nemluvím o tom, že většinu z nich napsali lidi, kteří spíš pochází z prostředí mobilního a web developmentu, než že by si prolezli 10 let fabrikou, jako třeba jsem to dělal já. A to mě vedlo k tomu vybrat C#, protože C# jednak menší konkurence, že jo, v tom prostředí, takže jsem viděl, že určitým stylem tam budu mít nějakou rozumnou pozici. A zároveň hromada systémů, ať už ve státní správě, bankovním sektoru, nebo obecně v tom e-governmentu, i v průmyslu, i vlastně v medicíně, je postavená na C#. My ať chceme nebo ne, tak Linux tady probublával jako dost pomalu v České republice a máme tady enormní množství lidí, kteří s tím Microsoftím prostředím umí dělat. Microsoft díky tomu, že se obrátili na cestu open sourceu, tak si otevřeli tuhle možnost, aby byl C# takhle využitý. Protože možnost čáhnout si třeba až na jako instrukci procesoru, ale zároveň mít jako abstrahovaný manažovaný jazyk, tak vám dá neuvěřitelnou rychlost při té tvorbě, zvlášť když můžete ty aplikace přenášet mezi platformama. Jo, což dneska třeba s frameworkama typu Blazor, jestli znáte, neznáte Blazor od Microsoftu, to doporučuji, protože to je revoluce. Napíšete v podstatě jednu apku a ve spojení s MAUI frameworkem to zkompilujete v podstatě na všechny zařízení. Takže už nepíšu jako mobilní a webovou a backendovou aplikaci, ale napíšu si jedny drivery a zkompiluju to tak nebo tak. A tam je nějaký dotaz? Já jsem ho neuvažoval jednak kvůli tomu, že v tom průmyslovém prostředí v podstatě takovýhle jazyky těžko prosadíte. Takže jako i ten C#, tam je takový jako pořád na hraně. Pořád se na to dívají, jako že to nebude fungovat, že by to mělo být v podstatě napsaný v C, anebo jenom ve strukturovaném textu v PLCčkách. Takže i prosadit vlastně vůbec C#, tam je jako oříšek, ale naštěstí servery jedou na Microsoftích technologiích, takže tohle byli schopni akceptovat.
Já si myslím, že vždy půjde o nějakou kombinaci jazyků. I proto třeba, když překliknu tady jenom na nějaký obecný schéma, je to hrozně zjednodušený, tak v podstatě mám nějaký to jádro toho VE frameworku, kde mám vše možný ty drivery, nějaký APIčka na, nevím, IPFS, databáze, blockchainy, pak nějaký obecní vrstvy a vždycky tady mám nějaký custom code. Jo, ten může být napsaný i třeba jenom v JavaScriptu, protože tam mám systém, jak vlastně mám, mám tam zaintegrovanýho interpreta JavaScriptu, který je normálně na úrovni systému, a když mám nějaký trigger zvenku, tak si to může vzít tady ten custom code, provést nějakou drobnou akci s těma datama a přeposlat je dál. Jo, a tam třeba můžou být využitý jazyky jako Rust. Jo, ty můžeme postavit vlastně na tom, ale mít tady tu úroveň tak, vlastně v takových jazycích, abych mohl vzít aplikaci, která dneska existuje a v podstatě tam jenom napojit knihovnu a říct, touhle formou si budeš povídat třeba s MQTT, jo, nebo s databází, nebo s blockchainem. Jo, a postupně vlastně ty interní funkce přeintegruju jednu po druhé vlastně na tady ty drivery toho frameworku, aby se to prostředí sjednotilo. Pokud těm firmám nedám tu možnost, tak oni to vždycky budou bastlit někde vedle toho a dělat ty propojení, které pak v té fabrice nemá kdo udržovat. Takže taková byla myšlenka. A myslím si, že bychom měli vzít jenom ty obecné myšlenky třeba, ty obecné architektury, které jsem tam otestoval, a postavit i třeba podobný ekvivalentní framework třeba v JavaScriptu. Jo, ať máme vlastně tu stejnou vrstvu té logiky napsanou i třeba ve více jazycích. Protože každý programátor využívá z nějakých svých důvodů i třeba jiný jazyk. Jo, trošku se to taky konsoliduje, ale tohle tam potřebujeme udržet. Protože čas už se zkrátil, já hrozně povídám, tak se omlouvám. Tak já jenom projedu nějaký ukázky. V podstatě jsem je rozdělil na takové jako dvě základní verze, a to byly takový ty public věci, takže v podstatě nějaká sociální platforma, která třeba využívala IPFS, tedy decentralizované úložiště souborů, a zároveň blockchain jako tu hlavní jakoby infrastrukturu, a jinak byla serverless. Jo, takže celý to jede jako WebAssembly v prohlížeči, takže se to může otevřít na čemkoliv. Na tomto prostředí, já ho vnímám jako testbed, jsem otestoval, jak třeba využít blockchain pro peer-to-peer messaging, kde díky tomu integrovanému šifrování blockchainu si nemusí ti píři vyměnit heslo, ale spočítají si ho vždycky z kombinace váš veřejný klíč, můj privátní, spočítám hash, zašifruju zprávu, přepošlu, a vy, protože víte můj veřejný klíč, svůj privátní, tak si pomocí jednoho algoritmu spočítáte úplně stejný hash. Takže nemusí dojít ke kompromitaci toho hesla při jeho přenosu. Jo, a takovýhle fígle jsou tam prostě otestovaný a dají se jakkoliv rozvíjet. Celý to je připravený jako šablona, tohle ta starší, pak je novější, která v podstatě už je i formou knihovny, takže se to dá vzít buď jako samostatné komponenty a poskládat si vlastní aplikaci, anebo využít úplně celou tu šablonu a jenom si třeba změnit nějakých pár parametrů toho, co ukládám v rámci těch datových typů, ať už na ten blockchain nebo databázi a tak dále. Jo, s tím, že tam jsou vyřešený základní věci, které potřebuju, tedy nějaký transakce, sledování vlastně toho, že jsem někomu poslal data, kdo je, jak se verifikuje, aby měl v podstatě profil, který je zase zapracovaný třeba do struktur blockchainu, a můžu tím pádem se spolehnout na to, že ta informace je opravdu taková. Tady ty demo jsou všechny online, všechno je to open source, takže kdykoliv se k tomu dá dodat nějaký dodatečný workshop, školení pro ty, kteří to budou chtít prozkoumat. Tohle ještě zmíním, to je taky jedno v podstatě z dem a praktického využití zrovna zase blockchainu versus WordPress. Jo? Jeden známý z Ameriky měl platformu, kterou provozuje už dva roky. Má tam obrovské množství dat, různé články, rozhovory s lidma a má to všechno uložené na tom WordPressu. A většina těch článků se nikdy nezmění. Ale platí za ně fíčko v podstatě každý měsíc, plus mu rostou přístupy na ten server, který on taky platí. A když jsem se podíval na to, jestli by to šlo překlopit na blockchain, tak jsem zjistil, že jo, že v podstatě tady na to může využít i ty veřejné blockchainy, na kterých jsou stavěny kryptoměny. A díky tomu ještě navíc, že celý ten trh padá, ty ceny těch kryptoměn, tak je to super, super levný. Takže jsme to celý překlopili, on zapsal za jednorázový poplatek data a už tam budou zapracovaný navždy a uživatelé využívají cestu veřejných API, ze kterých si to tahají a neobtěžují jeho server. Já už teda došel čas, tak asi už to ukončím.
Kdybyste někdo chtěli i jako příklady z toho průmyslu, jak ukládat rentgenový data, inspekční data z výroby, tak je to zase součástí repozitářů a rád k tomu poskytnu i třeba nějaký ty konkrétní workshopy. Budu rád i samozřejmě za jakoukoliv kontribuci, i třeba zhejtování toho, tohle má špatně napsaný, dá se to napsat hezčí, protože o tom je open source, si myslím. Takže jenom závěrem se proklikám k tomu, že já se nevzdávám. Takhle vypadal rentgen, co jsem dělal jako maturitní práci. A tam to je vlastně ta automatizovaná buňka plus vedle náš krabicový rentgen třeba pro security aplikace v roce 2018. Trvalo to nějakou chvíli, ale když člověk se nevzdává, tak to fakt jde i v tom třeba těžkým průmyslovým prostředí. Takže já vám děkuju za pozornost a kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak chtějte. Jo. Tenhle konkrétní projekt neznám, protože těch iniciativ je hromada, to je za stará stříště. Jo, kdybych zopakoval. Jo. Přeslechl jsem to jméno té platformy, ale v podstatě dotaz byl o tom, že třeba dneska ve Web3 nebo v rámci Web3 iniciativy dochází k tomu, že už se nastavují standardy, jak třeba v tom Web3 světě budou uchopené identity, které se můžou šířit globálně skrz blockchain a jak tam bude fungovat ta verifikace. Já jsem trochu skeptický o tom, co vzniká v oblasti Web3, protože si můžete všimnout, že Web3 svět nespolupracuje s Industry 4.0 světem, ale v podstatě obě dvě ty skupiny řeší úplně to stejné. A myslím si, že jako prvně by měl nastavovat ty standardy ten průmysl, který má mnohem jakoby robustnější pozadí, na kterým pak stojí tady to rozvíjení těch jako samostatných osob, kterých se vlastně Web3 týká. Jo. Takže podle mě tam chybí v tuto chvíli konsenzus mezi průmyslovým prostředí a tím Web3 a do toho se nám ještě vkládají jako Evropská komise nebo Evropská unie s EBSI blockchainem, na kterým mají běžet taky identity. Jo, takže já jsem zatím zdrženlivý k tomu vázat se na ty konkrétní standardy a i když jsem vlastně dělal nějaký třeba příklady, jak ověřovat identitu nebo jak vůbec může být reprezentovaná identita pomocí třeba blockchainu, tak jsem to psal spíš v té obecné jako úrovni implementace a jestli tam budou ty konkrétní property nebo bude použitý jiný blockchain, to by u takového frameworku mělo být v podstatě nezávislý. Jo, takže Jo, určitě budu rád za impuls, jako těch firm je fakt hodně a jde o to, jakou mají třeba tu otevřenost jako vůči tomu průmyslu. Takže to je, jo. Jo, já se OK. Jo, tak jo, děkuju.